Dnes jsme zavítali na horolezeckou stěnu Vertikon ve Zlíně, kde je v posledních měsících velice rušno, a to díky přístavbě nové části stěny. Pojďme se zeptat na podrobnosti. Tak my jsme vlastně tenhle projekt rozšířovali z hlediska zvýšení kapacity lezecké stěny, takže v té nové části nám vzniknou nové lezecké profily, převážně lehčí profily pro začátečníky a mírně pokročilé, takže slibujeme si od toho, že nabídneme více lehčích cest pro začátečníky a mírně pokročilé lezce. Tak těším se moc, protože to tady hodně odlehčí tomu provozu dole na zemi. Takže tam se schová 15 děcek a tady bude větší prostor pro veřejnost. Já navštěvuji různé jakoby stěny v České republice a tady mají asi nejhezčí zázemí, tak ze všech. Otevření stěny je naplánované zhruba za 2 týdny, už teď máme docela dost velký skluz, ale věřím, že na začátku listopadu se ta nová část zprovozní a samozřejmě to nějak oslavíme, ještě nevíme přesně jak, ale nějaká oslavička bude. A to je z lezecké stěny vše pro Neon TV Matěj Klimeš.